Zdarec, to ti tady Wolf a já vás vítám u 38. dílu ze Skyrimu Anniversary Edition. V minulém díle jsme si pořídili ebenitový zbraně. Já furt přemýšlím, jestli mám udělat i ten štít, ale nebude tak účinný, protože jsem už vyplejtval elixír na kovářství, ale můžeme si zkusit vyrobit novej kovářský elixír a uvidíme, kolik nám to dá procent. Takže dneska mám v plánu si podívat do toho, do Dušníky Aluznova, protože tohle máme sice hotový, ale když dostaneme level, tak můžeme vylepšit jednoruční zbraně. A dík, tohle si vezmu, protože se to holce obnovilo, to jsou další polívky. To jsou další polívky. Tohle to se ti neobnoví už, jo? To je škoda ale. Co ty jabka? Ty si vezmu taky, to je dobrý papů. Tak. Já mám teď, jsem na vážkách, co vylepšovat. Jestli jednoruční zbraně, což by se docela hodilo na bojování. A nebo... Oni ty jednoruční máme 50. Když dostanu 60, tak budeme dávat větší pecky, to určitě chceme. Ale taky by se hodilo kapsářství. Potřebuju dva perky. Nočního zloděje a kapsy navíc. Tohle by se hodně hodilo. A nejsme tak daleko od 50. Takže, potřebuju dva levly. Tady vidíte Hildu. Já si skočím domů. Hodíme tam ty věcičky, co jsem právě teď nazbíral, nebo si rovnou... Na polívky dělat nebudu, protože... Já jich mám hodně u Hildy. Jenom co mě napadlo, je, že bych mohl tahat jednoduchý luk a pár šípů. Vždycky... Já teď nemám moc těch lektvarů, nebo respektive jedů toho ochromení. Ale že bych nemusel plejtvat vždycky tu druhou ránu. Jo, že bych měl druhý. Nechci dělat druhou kůž, protože kůž je těžká, ale kdybych si vzal obyčejnej, fakt ten nejslabší luk, to nepotřebuji, aby dával damage, potřebuji vždycky, aby dal to ochromení. Tak to by bylo fajn. Tak, já tady jenom dáme sem všem. Tohle mi jde, já se podívám rovnou, jestli se nemůžu udělat ty kovářský alchymie. Co potřebuju na lektvarkování, takže puchýřnice. Mám tu nějakou, já jdu podle toho, jak to mám napsaný v sešitu. Spriganova míza, to asi mám 7. Kolik to dá? 38%, to je dobrý. Dobrý, to... Stačí dva teďko, nebudu to teď komplejtovat, protože můžeme mít silnější později, až budu mít alchymie na 100. Takže já jsem se nekouk na ty... Já jsem se chtěl podívat ještě v průsmyku na... Ebenitový ingoty, že bych si udělal ty... tady právě nemám, mám jednu rudu. No. Co potřebuju na ten ebenitovej štít? 4 ingoty. Co je tam bylo dál? Kožený proužek. Dobře. Ten si jeden k sobě vezmu. Teď si uklidím tohle. No já doufám, že když jsem to vylepšoval, schválně, kovářství, že jsem to nepodělal. Kde je ten kovářský? Tady. Schválně, jo, já si jenom to uložím. A vypiju jeden ten lektvar. Kovářský nápoj, to je na 30. Počkej, ten já si prdnu sem asi. Jinak jsem předělal češtinu, jo, ale to jsem asi možná už říkal. Tady by mělo být posílení kování. Tady
bylo domů místo toho. Já jsem tady předělal to, aby tam bylo nic. Plus tam je ještě něco psali a to jsem taky opravoval. Loading supplies, to úplně není potřeba. Kožešinový orkskej. Můžu vylepšit na 44 rukavice na... Dobrý, hele, schválně, já si to uložím. Vypiju jeden ten lektvar. Protože teď se ukáže, jestli jsem měl... Tohle trošku zdržuje, no. Použij ten kompong. Ne, dobrý. To mi už nevylepší víc. Ale 44 bylo a teď je 50, takže... Ale už to jde na legendárku. Tohle nevylepším víc. Dobrý, to nevadí. V pohodě. Tak, teďkon se podíváme. Mám u sebe nějaký ptákoviny ještě enchantovaný, nemám. Tenhle ten luk bych potřeboval prodat, takže... Co potřebujeme, co potřebujeme? Kapsářství máme na 46. Takže někde dosáhneme levelu, to by se dalo udělat tou kovařinou. Počkej, já tady se proběhnu. Dneska zmatkuju trošku, nemám to připravený. Potřebuji ebenitový ingoty. Uděláme si ebenitový štít. Pak skočíme domů, odenchantujeme nějaký věci, to nám dá ta level. Pak skočíme ke zlodějům. Já tam za prvý se v riftnu podívám na zlodějský skrýše, protože hledám jeden enchant, kterým se dá pak dobře vydělávat taky. A holka, potřebuji 5. Nechci zbroj. Chci ebenitový ingot a potřebuju jich 5. Ty už máš, pardon, ty už máš nějaký zbraně, koukám. A máme ten level. No, hele. Dobře, dobře, možná bychom mohli zařídit. Možná bychom si mohli konečně zařídit ty. Vypijem to. A benitový štít 52. To prostě chceš, kovařina se zvedla. Dobrý. Teď jdeme domů. Můžeme si s sebou vzít nějaký ty prázdný kameny duší a enchantovat si kůž. Protože já když tu kůž budu chtít znova, tak si ji prostě v samotě znova ukradnu. Jo, když budu chtít novou, nemusíme ji craftit. Jenom ji pak vždycky vylepším a můžu jí dát jiný enchanty, po případě pak jí můžu dát 2 enchanty. Kdybych našel fire, jakoby chycání duší a zároveň ještě popálení, tak by to bylo fajn. Potřebuji víc kapes, takže... Teď si dáme kámen mága. Já tady... Dám tam vše. Dám sem. Kde pak to máme? Kovářský. A kovářský. Tak. Obleču si. Tohleto. Počkej. Dobrý, funguje to tak, jak má. A teď, já mám už level teda, takže to je dobrý, to si můžeme rovnou vyspat. Do čeho to dáme? Všechno by mělo být 220, a kolik mám výdrž? Já se potřebuji trošičku dojíst. Jo, tady už mám 230, takže tam dáme... Dáme tam. Asi zdraví. Tak, bot, který bych mohl dát, no, do jednoručních to zatím nejde, protože tam jsme říkali, že potřebujeme 60. Takže si jdem pro ty kapsy. Jdem si pro ty kapsy a zároveň noční zloděj. Nebude od věci. Tak.
Tady máme pěkné věci. Teďkon. Já bych potřeboval ty kameny. Magův. Tak. Dej mi. Všechno enchantovaný. To ani všechno nepůjde to. Bot enchantovat určitě. Tak. Jdem na to. Enchanting máme na málu, že jo. Iluze, počkej, to bude tady někde. Mistroočarování 19, tak uvidíme, kam až to dostanem. Odčarování, ano. Jo, to odčarování samotný taky dává dost. Polepení duše, já jsem tady měl, no dobrý, já bych to potřeboval spíš na to. To nevadí. Já mám sice kouzlo, polepení duše, ale... Fortify, proč to tady píše anglicky? Prsten, je, já se musím dívat, abych neodenchantoval ty. Prsten krytí, no, tak teď už jo, no. Rváčové rukavice. Obouruční útoky. Jednoruční 25. Dobrý, to znamená, že mi to nesejme ten prsten. Zvýší odolnost vůči bleskům a už mám všechno teda. A očarování máme rázem na 39. Ale u očarování je dobrý, když očarujete dýku a máte malý level, protože ta dýka pak stojí víc. Já se musím podívat, jestli... Dobrý. Tohle jsem si nezrušil, to je fajn. Tohle nejde. To můžu prodat. Dobrý, to co potřebuju, mám. A teď kon, kameny duší. Já bych potřeboval tady s jednou velkou. Uložit si to. A potřeboval bych očarovat jenom základně asi tu kůž, protože ji používám hodně. Absorb Magica, proč to tady píše anglicky? Fire Damage, to ono mě to je tak nějak jedna, to asi nebudu řešit, ale Soul Trap, a ještě je Fiery Soul Trap, jo, a to asi nemám. Proč mi to píše anglicky? Píše to jenom tady, anebo musím kouknout pak jinde? Dobře, Soul Trap a dáme to... Já to dávám na sekundu většinou. Ale ono to prej občas blbne, tak to dáme na dvě. Tak a... Pojmenujem to nějak. Jo, ještě kámen duší. Obří! Jo, já to nemusím vlastně vybírat, protože mi to... Dobře. Takže... To pojmenujeme jako lapač duší. Udělat. Výborně. Akorát mě to převlíklo, no, to jsem úplně nechtěl. A tady by mělo být to. Máme jí tu? Ne, ono jí to nepřejmenovalo. Protože nemůžu používat diakritiku. Jasně. Musel by to být lapac dusy. Jo, takže bohužel. A to nevadí, zatím jakoby těch zbraní nemáme víc, takže to je asi jedno. A tady můžu vše. A vezmu si drobný kámen, malý kámen, obyčejný kámen, obří kámen a velký. Jak moc mě to zatíží? No, něco to váží. Dobrý, ale to asi nebudem teď moc lutovat, dokud nebudeme mít kapsy. Ale jinak máme toho docela... Tady máme nějaký ty jedy, ale to bych mohl taky počít používat a ochromení jednou. Výdrž můžu prodat. Dobrý, tak jsme trošku zabředli do... Do té... alchymie. Police na knihy, já tady chci dát ještě něco, to nemůžu, to můžu a vlastnickou. Tak.
Dobrý, když budu něco hledat, tak mi připomeňte, že to mám tady. Ha. Louče, proč nosím 18 loučí? To nepotřebuju. Kam můžu dát louče? Stačí jedna a zbytek mám u kozy možná. Tak, polívky, školní roba. Jo, a tyhle ty zbraně, co mám tady, můžu jít prodat, proto jsem tak těžký. Takže, směr Riften. Musíme teďkom trošku... Počkej, víš co? Mám nápad. Koukneme se na něco. Jestli můžeš mít zlodějský sedlo. Budeme do Riftnu a připravíme se a pak půjdeme s tím Mercerem, protože tam můžeme používat tu kuš a tím budeme plnit kameny. Schválně, uložíme to. Chci... Pardon. Chci vyměnit sedlo. Obyčejné sedlo máme, bílé, císařské, bílé, obyčejné, aha, a sedlo bouřných hávů, tak nic. Já myslel, že můžeš mít i zlodějský, ale nemůžeš, protože ono je sedlo temného bratrstva. Tak. Prosím tě, do Riftnu. Tak, uložit. V Riftnu totiž půjdeme za Grelkou, tý prodáme ty enchantované zbraně. A pak půjdeme do cechu, tam prodáme ty kradení zbraně. Potom uvidíme, co dál. Jo, v cechu tam pak vylepšíme to vykrádání. To znamená, že potřebuju kámen zloděje. Thiefstone, ano. Tohle nechci, já si to přepnu radši na koně, na pískání potom, abych, kdybych to zmáčknul, tak ať to není problém. Nebudu dávat pozor. Teď nemám čas na pozor. Tady nemá žádný kšeft. Koukám, že ty seš napružená na každýho, takže to je úplně jedno, že jsme tě obrali. Ale tím, že jsem ti tady platil za ty spánky dopoledne, no tak si dáme 5 hodin, 6. Tím, že jsem ti tady platil, uhni, máš to dávno splacený zpátky, teď bys mohla udělat Brindelfovi další kilo. Ani bys nemusela mrknout okem, protože musíš mít takových peněz už jenom ze mě. Tak. Mírný hlad, no dobře. Syn tě ukryje. Tady je úkol s tím, že jo, ta šedá kápě. Šedá kápě, prokaž se žebrákou jeslem, to pak uděláme taky někdy. Každopádně, já si vezmu teď tohle, to mi dá lepší ceny. Tak, co ti můžu prodat, já mám ty šípy furt. To si vem, to nemáš prachy už? To je ale škoda. Mám toho víc totiž. Ty vole, mám furt hlad. Tak si projdeme ty zlodějské stežky. Plus. Nic. Zelí nechci. Plus potřebuju sůl. No, potřebuju. Chtěl bych asi... Nic, zlodějská skrýš nic, takže tady nic nebude resetlý, protože jsem tady moc často do prčic. To znamená, že se podívat v jiných městech. Když už jsem byl v tom bílém průsmyku, měl jsem se podívat tam, protože na enchantování nejlepší banish, neboli zapuzení, to je enchant, který zapudí Deadru. A já když tak mě napadá... Dobrý, je to psaní český. Jestli to je psaním správně. Tak, kde je ten, co učí? Tady je Brynjolf, proč on stojí tady?
Ty máš lukostřelbu, viď? Ne. Co ty? Nazdar. Tak v tom případě tady vzadu. Sůl beru. Tady vybírat kapsy. Tak, pecka. A teď stačí level. No a teď ti tohleto vzít by bylo taky fajn, ale to ti nevezmu. Ale safír si vezmu. A prosím tě. Tak. To by bylo teď další level a budeme mít o 50, takže 375 s tímhletím oblečením. To je fajné, nažvejklý kapsy, tyjo. Nebo nažvejklý budu až potom, co je zvětšíme. To je pak dobrý na tu kovařinu, protože můžu tahat více, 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 více. Více... materiálu. Takže, já bych ti rád prodal kradené, ale ne tohle. Ne tohle, ale tohle a tohle, to mě zatěžuje. Pak bych ti dal ještě tyhle ty, pokud bys... A ona má dost peněz, holka. To je dobře. Co ty díky, že bych si taky udělal deadrický. To by nebylo na škodu možná. Tohle, a jinak mám všechno, jakoby to, tohle ti dám. A to je asi v pohodě už. Safír. Ten stejně nevyužiju. A dobrý, jsme na tom... Počkej, Delvin ne. To je hotový. Tohle jsou bugy. Jo, tyhle ty kšefty, že jsou hotový, to je bug. Ale... jo, takže on nechce tu. Dobrý, takže nic. Takže sochu debility můžu prodat. Teda pokud ji nemůžu doma někde vystavit. Ale asi ne, hele. Návím si. Koš, kleště ti dám, košík ti dám. To čumíš, co? Co to mám za věci hezký? A už jsem na tom docela dobře. Takže. Co ty, prosím tě? Nemáš tady... máš tady věci, ale ty já nepotřebuju. Já bych potřeboval... no moment, tak se podíváme. Je jasný, že když dám trpasličí a dýka, tak ta je 14 a ebenitová bude mít mnohem víc. 20, no. Takže pak by se nám... kolik chcete za ten novou ebenitu? Jednu, takže potřebuju... potřebuju více benitů, 4 kusy a pak oenchantovat ty dýky by bylo dobrý. Aby to něco vysávalo rovnou. No. Jsme na tom. Možná by to za to stálo. Místní kovář, co ty chlape, nebudeš mít ebenit? To by bylo docela fajn, abych mohl prodat tyhle dvě dýky. Víš co, já ty dýky prodám rovnou. Pak by bylo dobré je oenchantovat, protože já je pojmenuju levá pravá. A... Tanilie... tady víš co, na... ty jsou stejně kradený. Pecka. A možná pak navštívit ten dušník, no, ale... to až příští level, protože teď máme ještě... co? Tak nějak dělat. Bu, vylez jsem ze sklepa, co vy na to?
Doufám, že máš ten ebenit. Jupi, jajej. Já tady běhám a mám tady... Tenhle amulet si nevezmu, ty varu, když nakupuju. Blades, helmets, ty už máš ebenitový věci samotný, viď? Ebenitový ingot. Já bych potřeboval víc. Ebenitová plátová zbroj. Proč ji nemůžu vyrobit? To je mi záhadou, co je tohle? Těžká, ale orksky můžou být i lehký, ne? Potlačení mrazu. Dobrý, co máš za zbraně? Benitový luk, palcát, šíp. Kdybys měl sekeru, tak teda tu dýku taky možná koupím. Kolik váží vlastně ten luk? Moc. Zoufalství, kosení. Skleněná dýka, to je 18, no tam můžu mít 20 to, tu ebenitovou, takže. Zatím uděláme to, že si udělám ty dvě dýky. Potřebuju kožený proužky. Teď jsem to říkal, potřebuju kožený proužky. Tak. Škoda, že si nemůžu rozebrat zbraně. Ale to jde díky módu, ale ten úplně nechci. Ebenitová dýka, prosím, dvakrát. A když bych sehnal ještě jeden ebenit, tak to vylepším a enchantuju doma, ale to tady asi nikdo nebude mít ingot. Tady o tom mluvím, všichni se mě ptají, co bych potřeboval, ale... Nikdo to nemá. Dobře. Možná bychom mohli vylepšit rovnou i tu palici. Jo, počkej, ten štít nemám nabindovaný. Tak. Jupi a jej. Trošku to tu problikává, pane. Mě zná celý svět, prosím tě. Skyrimu. Všichni, kam se podívám, mě znají. Všichni namachrovaný. Hele, budu mít 40. level. To je dobré, protože... Jdem ho dosáhnout. Bílý průsmyk. Dáme ty kapsy dneska. Dneska si dáme kapsy. Nebo si zvětšíme kapsy. Jo, nespadlo to, čumím. Počkej, já potřebuji ten ebenit, ale potřebuji stejně domů. Potřebuji kovářský lektvár. Tady se nám to... Tak to pozbíráme. Já bych to tady mohl možná předělat. Protože tyhle věci můžeme mít na tom. To by asi stálo za to. Já potřebuju hodně toho jedu ochromení, protože se osvědčil. A nejlepší, co na to bylo, byla puchýři... Počkej. Paralýza. Psí kořen a ďáblová stolička. Takže... Kolik tady toho mám? 1, 2, 3, 4, takže 4 a 4. Psí kořen. Já ho nemám. Tak počkej, z čeho jsem to dělal? Ještě. Ďáblová skolička, lidský maso, tobolka, močálový houby. Já se musím podívat, aby mi to dávalo ty správné věci, protože šípkový srdce nemám, ale myslím, že to bylo z toho psího kořené. A já ho fakt nemám. To nevadí. Psí kořen a... Já nejdřív se podívám, abych to nepodělal. Myslím, že to byl jenom ten psí kořen a ta... houba.
Protože já nechci ten dobrý efekt na to, to zdraví. Plížení, ne. Ochromení. Takže Tobolka a Diablíkova mi tam dává právě toto. To ochromení. A to já nechci. Respektuje to chci, ale nechci to obnovení zdraví. Takže to vyřešíme. Koukneme se do toho průsmyku, jestli tam náhodou nemají... Teďka já se vyspím. Najím. Dobře živený, dobrý. Počkej, já si udělám ten kovářský aspoň. Když už nic. To by, ty kovářský, na to bych měl mít nějaký věci. Alchymie. Alchymie. A ty kovářský, to jsem tady měl na boku, ne? Posílení kování. Puchýřnice a mísa. Bude stačit jeden, jenom na ty dýky. A... Počkej, takže vrátíme tohle. Rukavice a alchymie. Vezmu si. A rovnou si je oblíknu, jinak na to zapomenu. Nic. Mám u sebe ten ebenitovej, mám dobrý. Oblečeme si kovářský. Kovářský. Já potom to kovářství můžu vylepšit. Počkej, když bych si udělal... Mám tady vylepšení kovářství. Očarování. Ne, odčarování. Já nemám kovářský, jo. Náhrdelník a tohle. Dobře. Počkej, moment. Já bych tady měl mít kovářská zástěra, jo. Schválně, já něco zkusím. Uložím si to. Když odčarování odčaruju tohle a dám kovářská zástěra, tak tam bylo, mám 15 nejvíc, jo, očarování, smiting, 8, obří kámen duší, furt je to 8, takže, ne, já jsem nechtěl vyrobit, ale já jsem chtěl jenom vypadnout, takže takhle ne, takže to je málo, takže to nebudu zatím odčarovávat, protože musel bych najít další předmět, který by mi tu kovařinu vylepšil. A takhle ne teda. Dobrý. Ale nějak oenchantujem ty dýky potom. Já je chci nejdřív vylepšit. Můžu si udělat lektvar na očarování, ale... Ne vždycky je pomůže. Jenom přemýšlím, co na ty dýky dát a co dát na to, na palici. Možná by se hodilo nějaký ohnivý očarování. A jenom mě zajímá, proč to mám anglicky. Je to jasný, že to je modama, jo, ale mě zajímá, jestli to je jenom tam. Jenom v mý hale, jako v mým baráku, anebo jestli to bude blbnout i tady. To se zjistí jednoduše, protože se podíváme do dračí tvrze a... Benitový ingot jednou, prosím. Máš pěkný věcičky, ale... Pevný nátrknutí z kisku, proměny... Lehká zbroj. Co to je? Rváčový kožešinový nátepníky. No ty vypadaj teda. Útoky beze zbraně, to ani nepoužívám. Sesilní kouzel obnovy, prsten výdrže a lukostřelba. Dobře, takže co by se mi hodilo?
Co mám za prsteny? Prsten teď žádný nemám, co? Tady dám pevnou, ne, tohle si dám. Já nemám prsten. Tak víš co, dej mi ho. Dej mi ho. Dej mi ten prsten. Ne výdrže, ale vážete? Lehká zbroj, to chci. A mám ti co prodat? Asi ne. Nemám a teď to nebudu řešit. Takže. Kovářský věci na sobě. Jedno. A... Kovářský. Očarované. Kovářský. Mám, uložím. Teďkon. Vypijeme. Proč jsem tady u ponku, když potřebuji vylepšit ty zbraně? Tak, 44. No to je masakr. A když si to uložím a vypiju lektvár. Takže ty díky. 51 krát 2 je 102. A já mám v plížení ten bod, že jo, toho skrývání, bodnutí dozad. 6x větší. A čepel ukradl. 15. Takže když se to povede, tak já 15x 102. Já dám 15 stovek. Já dám 1500 damage, když se mi povede útok. Plus tento očarovat, protože já si ty zbraně přejmenuju levá pravá. Aby se mi dali potom, protože já teď, když si je dám takhle, tak já je nemůžu dát do skupiny. Protože se mi tam prostě jako dvě nedají, ne? No, nedají. Tak. Pravá, šup. Levá, šup. A když dám tu skupinu, tak tam je prostě jedna. Já potřebuji, aby se každá jmenovala jinak. A jaký tam dáme enchanty? Jupí. Zároveň by nám to enchantování mohlo dát level. Uklidíme si ty rukavice. Teda ty věci kovářský. Kovářský. No potom si to předělám, udělám si kovářský jakoby set. Jo a pojmenu to kovařina, jo. Bez toho, bez diakritiky a bude to. Já si tady vezmu ještě alchymii. A podíváme se na očarování. Což je křídlo modrýho motýla. Teď bych měl mít hodně. A nevím, třeba pařát vranice. Pera, pařát vranice. 10%. Mhm. Sněhulka. To mi asi už nepřidá, viď? Ne. Ale uděláme to takhle. To dává taky 10. A spriganská míza. Tak, ať máme objevený všechny. A to dělá jed. Ale docela dobrý. Zpomalí regeneraci many, no tak to je v pohodě asi. V pohodě. Tak. Sem vrazíme tohle a tohle. Teďkon. Budeme očarovávat díku. Díka. Očarování, co tam dáme? Ne.
Fire damage, to je asi. Působí poškození many, mráz, šance na paralyzování cíle. To by šlo, ale jsou to na dvě sekundy. No to asi nevadí. Shock damage, soul trap. Jo, hele, dáme paralýzu a soul trap, jo. A když to dáme teda očarovací. Ono to možná nebude mít vliv, jo. Takže. Předmět, dýka, očarování, paralýza. Jo, na jak dlouho? Šance na sekundy, to asi na ty dvě. Kámen duží, dáme ten obří. Dáme to přejmenovat a dáme to jako. Dýka levá. Udělat. Přejmenovalo se to. Nepřejmenovalo a ani se to neoenchantovalo. Co to je za blbost? Já to mám uložený, když tak jo, ale... Tak. Přejmenovat. Dýka levá. Zvolit. Nejde to přejmenovat. Aha, musím dát enter. Tak počkej. Tak počkej, v tom případě se mi ale neoenchantovala ani tak už, ne? Nebo jo? To je jedno. Dýka levá. Teď se to pojmenuje. Co to je za brajgl? Dobře. Načíst. Já jsem většinou ty zbraně nepřejmenovával, takže... Ale tady to bere, no. Tak jo. Takže. Šup. Očarování, vypít to. Vím, že jsem o jedno přišel, ale je mi to asi jedno. Paralýza. No tak, kámen duší obří. Přejmenovat. Dýka. Levá. Enter. Udělat. Dobrý. Tak, teď to vyprší. Dýka levá. Dobrý. A vezmeme si další ten. Ono to asi nemá vliv ten teďkon, protože to jsou tak malý procenta. Předmět. Dýka. Kámen duší. Očarování. Soul trap. Do dvou sekund přejmenovat. Dýka pravá. Udělat. Tak. Levá pravá a teďkon by to mělo jít. Potvrdit. Potvrdit. A když dám skupinu, je tady levá, pravá. Uložit tohle. A já, když vezmu teďkon tohle, zmáčknu Gčko. Tak tam jsou, ale ono se to rychle prohodí. Ale mám obě teda díky, dobrý. To je fajn, to je dobrý vědět. Ono blbne to přehazování, že... Jo, ona tam ta dýka je, ale ten palcát tam dělá bordel. Takže to musím... Prostě to chodí. Dobrý. A... Co bychom mohli dát na tu palici? Fear, ne, asi fire damage.
10 bodů může být a dáme tam velký kámen. Ať nám to dá level. Tak. To jsme si trošku dodělali výbavu. Je to základ enchantování, nic jako zásadního. A dej mi tam manu. A jdeme do toho kapsářství a já chci ty kapsičky. Co tady máme? Otrava, to nepotřebuju. Vybírání zlaťáků je jednodušší, to se může hodit. Kapsy navíc, to potřebuju. 375 toho uneseme a já jsem těžkej lutař. Takže jo, a máme 45, takže to je tak akorát. Ode mě to je teda pro dnešek všechno. Doufám, že se vám dnešní líbil, když to byl takový biznis. A příště půjdeme teda asi už na hlavní linku zase zlodějskou. Takže díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.